Ne, to ne, ale když nad tím zamyslíš, co se to jako oslavuje? Že v rámci té desítkové soustavy se to nějak potkalo asi. Nepotkalo. Kdyby jsme třeba jako měli dvanáctkovou, tak by to bylo úplně jiný. Počkej, ale oslavuje se, že vlastně člověk zase starší, že? No, že se dožil toho, ne? To se oslavuje, jo? No. Tak to mi nepřijde taková pecka zase. Já jsem rád. No, já jsem, jak se dneska říká, v tom miluju to vývoj češtiny, jak se říká, já jsem za to rád. Za to rád, ano. Strašný, ne? No to, no, tak ono toho je víc. Ne, jasně. Co říkali, ta čeština nese, no, ale já jsem rád. Za to rád, jako to je teda peklo, teda no. Češtinský. No. Ne, no, má senzační rovnováhu. No ne, tak ono to ale musí být takhle daný, protože jinak to není možný. A velkou roli tam hraje i ta chuť to dělat, ne? Jakože někdo na to nadaný a dře a tak, ale i ta vůle a chuť je důležitá. Já myslím, že u Ester, že to je asi to nejdůležitější. No. Že ten klíč k tomu, jak se jí daří, je v tom, že ona to miluje a miluje tu dřinu, kterou jak si považuje za součást toho celého procesu neodmyslitelnou a fakt to má ráda, jo. Má ráda. Takže my ji musíme jako držet a trenéři a takhle už to vědí, takže ji musí držet zpátky, aby se jako nestrhla. Jo. A nicméně potom přijde ten bonus, jako a ten bonus je to, že ze všeho nejvíc ona bere ten závod, jako že to je odměna, že to je prostě ta odměna, kvůli který to dělá. Protože je spousta lidí, kteří taky dřou jsou talentovaní a šikovní a pak prostě přijde ten moment, kdy se to začne počítat, jako se počítají ty stopky a oni to prostě neodevzdají to, co mají natrénováno. Když to Ester, jako ta se na to prostě jako těší. Ano, no tak ona to na ní vidět taky, ona je šťastná. Jako to byli kosmonauti. Chodili a moc s náma, s kandaharistama vůbec nemohli. A teď jak to cvakalo, když to dodělali, že? Teď ta bota byla celá z plastu. Nejdřív byly kožený. Jo, ale pak to byl kosmos, jako opravdu. No jo, no tak ale je pravda, že, no, rozumíš. Já se právě nejsem jistý. Jestli no, to nemyslíš zlé, takhle to myslím. Ne, to ne vůbec, ne, tak to v žádném případě, ale, tak já nemám tu zkušenost s dcerou. Jako já jsem rád, že nemám dceru, protože my jsme v tom narušení, třeba můj otec jako byl nemocný s dcerama. Ten chtěl, aby byli celý život doma, jako, takže. Já mám senzační dceru. No dceru jo, ale teď je o to, jaký jsi otec. Já mluvím o otci teď, ne o dcerách. Takhle. No. Ty sestry byly výborný, ale otec jako tak na nich lpěl, že nechtěl, aby vůbec vyšli z baráku. No tak to ty ani nemůžeš, protože jste jde pryč pořád, že jo. No. Ty seš rád, když se s tebou sejde někdy. Tak. No. No a ten zeťák, tak je to partner dcery, no tak samozřejmě se toho tak prohlížíš, tak to si umíš představit, ne? Jestli s ním budeš šťastná. Já jim hrozně přeju, aby oni aspoň se spolu občas potkali. Že to no, není tak úplně jednoduchý případ u Ester. Já vím, ale to je hezký, že jim přeješ a určitě jim přeješ všechno nejlepší. Přesně. No to jako nic jiného člověk přát nemůže. A stejně tak to jako uvidíš, jenom ho prohlížíš si a tak a řekneš si, ty boty má třeba divný, nebo a musíš si říct, mě to ale nevadí, mě to nevadí, ať si mají, víš, jako, nebo má takový zlozvyky trošku nějaký. Právě přemýšlím, jestli ty boty jsou v pohodě. Boty, jo? No. Možná jediný, co je v pohodě, ne? Ne, ale to, ono to není nic zlýho, jenom člověk prohlíží s jeho dcerou, jo. Tak ano. Tak já to nemám, já to znám se synama, no, tak to taky je pěkný, ale je to taková nová role, přijmout toho zeťáka, nebo... Jak kousnul toho zeťáka? Ne, protože já vidím na tobě, že vůbec netušíš, co máš před sebou. Na začátku si víš, co je zeť, je... Zeť je jako důležitý, protože je to partner tvý dcery a ty vztahy s tou dcerou jsou taky závislý na vztahu s tím zeťákem. Aha. Může se stát, že ona pak přijde a řekne ti to, jak si mu řekl u večeře, že by si to měl nastudovat, no to zóna štval. A ty řekneš, to mě mrzí, a řekne, ale mě taky. A prosím tě, u vás doma, když ty si přived svoji paní, tak to probíhalo jak, jako... Tatínek třeba. Si to nepamatuješ, nebo co?
No, když si představoval... My jsme spolu docela dlouho. No. Ne, že to no. Už je dávno. No je, no. Já si to pamatuju. Já tak jako mlhavě, no. Ale myslím, že tam nikdo nějaký takový zřetelný odpor... Ne, já nemyslím tomu, odpor. Jak to proběhlo, se myslel, víš, jako... Tak jako společensky. Jo, no. Jako korektně úplně. No. Jo, jo. U nás taky. Jo? Mm. Tak přehodíme. Já to udělal nenápadně a tam dal její fotku na zeď a... Aby se zvykli. No a otec se tajně díval a pak dělal, že se jako nedívá. Ale aby se zvykli, no. No a tak prosím tě, že přehodíme, no tak... Teď si musíme, no ne, tak ono. A ty děti to mají spojený ještě s tím, že jednak se tomu nemohli bránit, protože byli malí, že jo. Ale ještě to mají, že s tou náloží těch emocí, která jo, je před těma ale... Vánocima, jak prostě no, voní to cukroví, to se těšejí, ty dárky hledají, kde co bude. Tamhle už mají prostě kapry jako v kádích a tohle, to fakt ty děti jo, ale je to stejně... prožívají. A teď to mají od rána do večera, takže... Je to vrcholně pozitivní, protože ty si jistě pamatuješ, v komunismu nám furt pouštěli dechovku všude. To si pamatuju. A já už ji nikdy pak nepotřeboval slyšet. A ani už teďka, jako no to teď si už ani jako najít kanál. No. A pokud jde o ty Vánoce, ty jsi někdy dělal něco doma na Vánoce? Jako ve své rodině, jako u rodičů, myslím. Nějakou roli, jako že bych se převlík za někoho, nebo jak to myslíš, jsem něco dělal? Což opravdu z jiného světa. No my jsme pekli cukroví povinně, že jo, děti. Jo, takhle to jsem pomáhal. Jsme rohlíčky. No, tažený závin. No všechno možný, no. Bylo to jako hrozný. A předtím jsme uklízeli, že jo. To jste taky dělali. Já si to konfrontuju s těma lyžařskýma zážitkama. Když jste měli tyhle zděděný lyže, jestli ty Vánoce jste měli zděděný. Jako... No, tak s tím úklidem jsme to nikdy nebrali, tak jako smrtelný. Ne, tak to my, a my petrolejem, takže to bylo, když bydlíš v benzínový pumpě. Fakt? Petrolejem, já nevím, proč jsme to dělali, možná jsme byli jediný. A my jsme drhli dveře petrolejem, kliky si dolem a pak jsme šli rovnou na cukroví. A byli jsme cítit petrolejem tak do těch tří králů. Vypadalo, že bydlíme na pumpě, takže nemám tak dobrý vztah k Vánocům. A naše rodiče pouštěli klasické koledy a tak. Maminka teda. Otec vždycky říkal, že to stlumí, ale maminka dává koledy. Ale to, že to mají tak rádi ty mladí, to je pro tebe vrcholně pozitivní fenomén. Protože jinak taky by na to mohli být alergický. Hlavně ne ledeckýho. Ježíš, zase ledecký. Tak to je krásný, že to tak poslouchají. Ne, jako spousta lidí na to alergických je. Jako na to mě. Je na všechno. To je jako pořádku, ale jako takhle to u muziky je... No to je jako u každého show business. Je daný, že a naštěstí prostě je ten výběr. No, ale že to... když tě jako ještě vadí prostě tenhle sen, tak si nejdeš, nebo no, tahle, tak si nejdeš někoho jiného. Na tom stojí show business. No, právě. No. Já k tomu já dávám jako příklad, jak jsem byl poprvé v životě v televizi a hned přišel papír, na tebe jsme ty hajzle čekali. Já jsem byl poprvé, jenom jsem tak kňournul někde, no ty hajzle. Takže to jako si nevybereš. No, ale tak teďko bude vánoční turné, no ale tak máš ještě trošku nutkání něco dělat s muzikou, muzikál nebo něco takového? No, příští rok konečně na to dojde, že já už to mám napsaný díl a jmenuje se to, je to muzikál, který se jmenuje Zapomeňte na Shakespeara. Aha. Takže tak ten, taková reminiscence trošku jako Hamleta. Tak to nebude prostě jako Shakespeare, jako, že byl, tady jsem zpracoval to Hamleta, Otela a to, takže tak tohle to nebude, ale a hnedka zavádíme takovou jako tradici novoročních koncertů, který budou se symfonickým orchestrem. Jo, to jsem koukal, že taky se symfoniákem. No. Což je jako super zážitek, když si já můžu dopřát během toho koncertního roku koncerty, které hraju úplně sám s kytarou, potom s kapelou. Hello. A tady ty vánoční jsou s kapelou a s nosy s kvartetem a potom jako s tím symfoniákem, to je úplný strop, jako to už... To věřím, no máš proti mě takový bohatý život. Jako. Koncertní. No koncertní, já si můžu pískat nebo tak. Jako ty varianty, když takhle vyjmenuješ, ale vy jste měli asi dobrý vybavení lyžařský a tak, viď? Jako
No pro ty děti třeba tak. No tak to byly takové věci, co jsme zdědili. Taky jo, no. Ale vy jste dědili z celého roku. My dědili ze 37. takže ty lyže si mohl vzít, ale nešli sundat, takže. A naši ne. Říkali, že to je kvalitní lupenková lyže, nebo co. Tu nesli dva lidi jednu lyži vždycky. A když jsi sedal dobrý, ale dolů to jako se dělalo, proč zase, nebo ale já se pamatuju. A vy jste, Kandahar. No Ježíš Maria. To znáš Kandahar? Ježíš. Se páčilo. Já se pamatuju. A když jsem byl se ségrou na lyžáku, jak říkali, běž si odepnout sestru. Přesně tak. A můj táta, který samozřejmě ten Kandahar, to byl jako vepředu, jak se to pínalo, no. to byla potupa. Jako. A on někdy klad to odpor, někdy no, ti no, to vrátil. No, jako když neklad, tak to bylo špatně. No, tak zase nedržel. A tenkrát přišly jako první ty už bezpečnostní špičky, jako ten trouhelník. Jako, jo, to vím, no, jako, to byla machrovina. Jako Toblerone, dobře. Ale k tomu byl zase furt ještě ten Kandahar, no, ale potom přišel takzvaný francouzský vázání. A můj táta jako frajer všech frajerů futral, prostě tak si pořídil. A francouzský vázání spočíval v tom, že byla taková otočná destička za někde pod patou. Tak ano, ano. V prostředku boty. A k tomu byly dvoumetrový řemeny kožený, kterýma se ta noha, tomu nebudete věřit, ale to tak, se přivázala úplně pevně k té lyži. Ano. Takže ta špička otočná, to bylo v podstatě jenom taková ozdoba, ale nebyl tam ten Kandahar, takže... Nicméně to bylo tak, že samozřejmě, že to bezpečnostní funkce té špičky celkem odpadala, protože jako to vám utrhlo prostě tu nohu, že byl ještě navíc dlouhý. Ta noha zůstala na těch řemenech někde a šlo o to si ji přitáhnout v podstatě. Ale nejhorší bylo, že já jsem měl tenkrát prostě toho Kandahára, který byl ještě poměrně svižnej, jako v rámci, jako, takže jsme dojeli nahoru, já jsem si to zapnul a teď jsem tam mrznul. A můj táta si vázal prostě, kde se rozdíželi, si se koukají všechny holky, jak si to vážeš, má to francouzský vázání. Hele, a měli jste ty boty, které měly na tu pružinu vzadu, s takovou jako tady drážku. No tak to muselo být. No. Já jsem ani netušil, že jsi takový vášnivý lyžař. Ne, tak počkej, my jsme jezdili každý rok se školou povinně na lyžařský výcvik a s rodičema taky, ale... Ten otec byl nesportovní, ale zastíral to povelama. Kupředu a takový. Pak říkal, zhluboka dejchat, stálo to hrozný prachy. A když jsme přijeli, tak řekl, že nahoru dám pokoj, jenom vyvětrat. A přijel po točitých schodech do restaurace po zádech. A za 20 minut ho odvážela horská služba. A my jsme tam zůstali s těma Kandahárama. Hele. Pak přišli Vánice, Vichřice. Ségra nemocná, brácha angínu, vychřice, sníh, Kandahar, proč bych to dělal? A to byl týden... se na první přeskáče? No přeskáče, když jsem první viděl, tak jsem měl pocit, že to jako je už úplně vstup do jiný kapitoly. Ty. A ty, co to měli, se taky tak chovali, že jo? No. Ono je to jedno, protože to tak trošku se vyvíjelo všeobecně. Pak, jo, teda, pak už se no, ale tak to jste dělala kulturní dramaturgii a pak jste si dělala zkoušky na Damu? No ne, pak jsem právě měla takový temný období, kdy se nedělo vůbec nic. Přestávka jako? No, taková pauza na rozmyšlení. No a to je správný někdy udělat. Jo, bylo, bylo. Čili tak... jste si tak jako trošku hrála s časem. Jo? Jsem čekala, až dozraju do toho rozhodnutí. Až dozrajete a pak jste dělala zkoušky na Damu? Pak jsem udělala zkoušky na Damu, no. No ale když jste udělala zkoušky na Damu, no tak jaká doba byla mezi tím... Co jste říkala, že jste nedělala nic? Jaká byla ta doba? No. Temná doba. Ne, jak dlouho myslíš? To bylo asi dva roky, nebo možná tři, protože já jsem podle mě v 21 dokončila tu dramaturgii. No. Pak jsem moc nevěděla, co chci dělat, tak jsem pracovala v kavárně a potom jsem si ve 24 podala přihlášku na Damu. Na Damu. No. A to vás tak napadlo, anebo to byla skrytá touha stará? To byla touha. Jo. Byla touha. No. Každému ne? No a myslím si, jak jste tam psala to smutný takový, to souviselo nějak s tím partnerem, co jsem ho tam viděl na fotkách? No. Ještě, že máme ty sociální sítě, co? No, jo, jo, jo. Tak teď už to můžu říct. Jo, souviselo. Souviselo. No. A už se to jako vyléčilo? Jo, šlo to od sebe. Jo. Šlo to od sebe, jo. A zase jste se rozzářila, jako. Teď už jsem zrozzářená, ano.
No, no tak to nevadí, ale tak teďko si myslím, že budou další. A máte teda nějakou představu, co byste si myslela, že by pro vás bylo docela dobrý? Jako z hlediska hereckého typu, myslím. Myslíte ty role teďko? No, jestli tak naivky asi hrát nebudete, že jo? To mi říkali taky na Damu, no, že co? Nebudu hrát naivky. No. Ne, asi nebudu hrát naivky. Ne, no ale tak máte nějakou představu, co by vás tak jako bavilo hodně? Nebo jestli komedii, nebo drama, nebo... Všecko. Všecko? Klidně. Klidně komedie. Komedie by mě bavila, to jsem si dlouho nezahrála. Pořád hraju takový ty dramatický role a jak se zblázním někde a... Ale hrajete tam taky něco, v nějaký komedii jsem koukal, v městských. Městských? No, já jsem tam přeskoušela Oddací list. Oddací list? Který se hraje asi 20 let. No. Tak, no, to, tak jsem... to komedie. Jo, je to komedie, no. Je to sranda. Akorát bylo těžké do toho naskakovat. To jo, no ale jestli vás to baví, některý herci to nemají moc rádi, některý zase naopak chtějí hodně komedii. Jo, komedie mě baví, to je super, no, tam se člověk vyblbne. No a prosím vás, jak je to dneska, že jo, když vás obsazujou, tak musíte jít na casting? Jo, v divadle ne. V divadle ne, no ale u filmu se chodí, anebo pošlete to video, že jo. No to nedělám radši, ne? To je strašný. Protože pak to mám archivovaný a to je příšerný. No to můžete vymazat, ale je to takový hnusný pocit, že se člověk sám doma natáčí a říká nějaký ty texty. No. Ahoj Jindro, kam běžíš, vrať se domů. Je to strašný, no a já to právě vždycky, já to natočím, pak se na to chci podívat, pak to radši vůbec vypnu vydržet, a jenom to takhle odešlu a říkám, hlavně to pak smažte, pro boha. No, nebo no se to nedá vydržet. To je strašný, no. To je příšerný. A je to takový... Pošlete nám jenom video pozvánku na to vaše vystoupení, jenom najít to místo, kde to udělat, že jo? No, že? Nejhorší teda bylo, když jsem se jednou musela natáčet na nějakou reklamu, to bylo, a oni chtěli, ať ve slow motionu tančím někde v nějakém baru, no a to byl trapas. Ať ve zpomaleném pohybu a tančíte v baru? Jo, a ještě u toho mám být sexy, zpomaleně. No tak to bylo odporný, jako. No ne, tak to musíte natočit normálně, pak se to jenom zpomalí. Ne, to já jsem to musela hrát zpomaleně. Jo, vy jste měla hrát zpomaleně? No, tak to byly blbavuni. A ještě a v baru? To bylo trapný, no. Takže vy jste šla do nějakého baru a tam... Ne, já jsem byla doma, normálně doma, prostě v kuchyni. A dělala jste, že A dělala jste jsem, že jsem v baru a ještě jsem to dělala zpomaleně, to bylo strašné. Ne, no tohle na tom herec strašný, to se zvedlo, no. A nedej bože, pak člověk na to omylem padne, anebo někdo jiný. Co tu tady máš? No právě. Že jo? Kde to tančíš? No, na to je hrozný. To je hrozný, no. No tak to je pravda, že dřív byly herecký zkoušky, jakový, což bylo asi jako casting, no. Ale dneska se to zvrtlo na tyhle ty videa. A jak jste na tom s tímhle tím technickým vybavením? To zvládáte dobře, když chtějí natočit video, tak to umíte? Tak zmáčknu ten čudlík, no. Namířím to na sebe a pak to tak tančíme slow motionu, no. No teď jo, to stačí. No, tak... Ale technicky jinak to neumím. Tak dám to ještě do té složky, do takový ty... Jak to, no, vidíte? tak nevím, no, nevím, nejsem moc technický typ. No dám to do složky a pak to odešlu tý castingovce a vždycky k tomu připíšu, hlavně to nezapomeňte smazat, až si mě nevyberou. A proč to děláte tohle, to už tam píšete? Protože se bojím, že to pak někdo na mě vytáhne tu hru. Ale nic tam nepište, napište zdravím vás. Jsem super, A nepište jsem super, zdravím vás. Zdravím vás ve slow motion. Ale nevím, žádný. Zdravím vás. Kurva fix už. Tak až to hlavně to smažte, až to mě nevyberou a to. No, to jsem já ve slow motion. Kdyby to náhodou nepoznali. A co se namáháte? S pozdravem nebo zdravím. Hotovo, tady to je, no. A tvářte se, že prostě tak to je, no tak se vám to líbí, nelíbí, někomu jo, někomu ne a jdeme dál, nic se nic neděje. No co, myslíte, že někdo zabuše a řekne, to seš ty s tím slow motionem. No právě, že doufám, jdeme pro ne. Tebe, jako, nebo co? Zpátky na Damu. Ne, to není, jako, tohle to není třeba, tak já chápu ty pocity, ale proč bych je zveřejňoval? No teď už jsem to řekla, teď už to každý ví. Ne, tak... Druhá věc je ještě nejlepší říct si to dopředu, že to tam jenom vložíte, napíšete s pozdravem. A to s pozdravem si předepište, než to tam vložíte, to video. Byste nedostala roupy, jsem já tady ve slow motionu, že to budete vyhazovat, jak se mi nedaří, tak to vyhoďte hodně daleko. A můžete mi i napsat, proč jsem debilní. To by bylo super, ale kdyby mi napsali, co můžu vylepšit. Ne.
Musíte být trošku pevná taky, no tak člověku se někdy daří, někdy nedaří. No. Je to tak. A oni tam toho mají mraky, to byste viděla, tam jsou určitě horší než vy. Jo, určitě. Všude jsou vždycky horší než vy. I než já, i než Janek. Jak v čem? No. Všude. Ne jak v čem, všude. Dobře, tak jo. Vždycky, když chcete, jak ho za chvíli najdete, tak to ne ještě horší. A to vás musí vždycky uklidnit. Tak jo. No. A co ten nejhorší si říká? Teda? A ten nejhorší, ten je do záře největší. Protože ten je tak mimo, že ahoj. Ten je v pohodě, ten žádný trauma nemá. No. Jo, no, jasně. Ten je v pohodě. No. Já to teda jako neuměl, ty rozbory, a tak sestra to ovládala a tu rozesmály některé moje gramatické chyby, říkala, že jsem dal špatně větnou sponu nebo něco takového a úplně se zalikala, já vůbec nevěděl, o čem mluví, ale obdivuju to, když to někdo umí. Já, jako je pravda, že už to dlouho nepraktikuju, no, tak už bych si to taky potřebovala připomenout. Ale to se stane, protože dcera začne chodit do školy. Až začne dcera? Do školy. No, no, no. O ty jsme ani nemluvili, kolik je? 3 roky. 3 roky. No. No, to Ester už závodila. Ještě ne. Ještě ne. Ale už na tom stála. Už na tom stála. No, už na tom stála. To Jiritka na tom teprve bude stát možná. Tak uvidíme, třeba jí to půjde. Ale on je takový vzteklun podle mě, že tu liže zapíchne do mě. Až se to stane. Ona je vzteklun, myslíte? No je, no. Jo. Mm? Jak se to projevuje? Takže je strašně steklá, no. Ale jak se projevuje? No tak teď má takový ty klasický dětský projevy. No, takový no, to, jak si lehne jako uprostřed silnice třeba na zem a řve. No jo, no tak. A bouchá nohama o zem. To je klasika. Jo, no. To je klasika. A mě to ani jako nerozhozuje, tak stojím vždycky a koukám, říkám no. Si to přeji. Má to spíš po vás nebo po tatínkovi? No tak samozřejmě, že po tatínkovi. Po mě rozhodně to no ne, ale věci po vás zatím nehodila, nebo tak? Ne. Po mě má ty dobrý věci. Jo, to je co? Tady dlouho nebyl někdo takhle samozábavný, jako vy. Po mě má ty dobrý věci. Já jsem přemýšlela, co má po mě dobrýho. A lehne popelem, hele. Já říct, že ta taková pecka to nebyla, co jste nebyla, řekla, nebyla. Máte ale jako pobavíte se nádherně. Jo, jo, já to také mám celý život, já jsem vlastně... Ale vy můžete být sama doma, vy se tam můžete možná... No ale jo. Dejte si pozor, abyste se neumlátila smíchy. No. Ona řekne, to má po mně. A víte, jak je mi dobře, když jo. Mi dobře sněhu. No tak vám musí být hodně výborně, jako pořád v podstatě, ne? Já je mi dobře, ne? A když vidíte něco veselého, co se s váma děje, to se svalíte na zem, ne? No, já občas nemůžu ani dejchat třeba. Jo? No. No třeba ta holčička se taky takhle směje. No jo, taky se směje. No. No. Ale vy, když vás něco hodně rozesměje, tak nemůžete ani dejchat? Ne. Opravdu? No, opravdu. A pak mě bolí strašně břicho. Jo, ale no. To je taky krásný, akorát se smějete hodně, protože ono to pak devalvuje. Když se smějete pořád, že jo. Ty vaše fóry myslíte, nebo ty? Já tak žádný fóry nedělal do teďka. Jste se tady smála sama sobě. To je pravda. Mě to malinko chytlo teda, ale a vlastně svým způsobem vám to závidím. Děkuju. Protože věta má to po mně a vás to rozbořilo asi na půl minuty. Ne, já jsem protiž vůbec nevěděla, co má vlastně po mně. Podle mě moc po mně věcí nemá. Nemá? No co by po vás mohla mít dobrýho? Dobrýho? Nevím, fakt nevím. Zatím. Jo, to zase, to, tak to pak vyhoďte, když to bude, nepojedeš. To... No, nemůže chytit dech. Ona je teďko ještě taková, já nevím, to teprve se uvidí, jaká co bude. Co by po vás mohla mít dobrýho? Co by po mně mohla mít dobrýho? Tak třeba vztah k rodině by mohla mít hezký. Ten mám taky dobrý. Jo. No. No tak pokud budete mít rodinu, tak to bude dobrý, no. Teď ale... mám rodinu. Jo? No. Jsi říkala, to nějak na to, ne? Ale tak mám rodinu, mám jí, mám super mámu, super tátu. Ty mají taky jo, partnery. Jo, mám se... ségru. No to jo, no to samozřejmě. No ne, tak důležitá pak bude ta úzká. Ta... No ale tak, že vztah rodině. Takže vztah rodině. Měla... Ten bude mít určitě dobrý, to v ní buduju. A co špatného po vás, myslíte, by mohla mít? Špatného po mně? Jestli vůbec něco najdete. Určitě, teda? Určitě je. Vztahovačnost. Vztahovačnost. To by mohla mít po mně, no. Jo. Ale já jí to budu vymlouvat, aby to neměla. No a směje se holčička takhle? Ne. Ne.
Vůbec, no, ona je takový ten, ona je takový ten poker face čas. No to hrozí, že ona se vůbec smát nebude. To je možný, jo. Protože ona pořád vidí, jak se smějete. Přesně, říká si, je úplně debilní. No ona si ani neříká debilní, ona říká si, máma to má, ale já bych to nerada, jako. Jo, ona se bude, jo, ona bude dělat ten pravý opak. No, ona se vyprofiluje vůči tomu, že jako to je nějaký mámin taková nemoc. No, to je možný. Ale on je moc hezký, když se někdo takhle směje. No a tak Beata, to je krásný jméno. To máte, no, to Kaňuková na plakáty není tak dobrý, není, Beata. No. A to se dá vyřešit, až se vdáte potom, tak si dejte v tom nepřeklopeném tvaru. Vy prý máte ráda češtinu. Mám. Jo, to je zajímavý. A že se tady s tou prdelí hned začala. Však to je normálně český krásný výraz. Já vím, ale vy jste jako ráda studovala češtinu. Mm-hmm. Jo. Jo. A co máte, kterou oblast máte ráda? Myslím, že z hlediska větní skladby třeba, nebo gramatik, nebo Schmilauer. No. Já jsem měla ráda gramatiku, hlavně teda. Jo. Tak mě nejvíc mě bavily takový ty větní rozbory. Takový ty já měl sestru, ta měla takhle ráda taky. No. Ta mě dělala rozbory mých pohlednic a myslela, že se z toho zblázní. No, tak to jsem milovala, takový ty dlouhý větní rozbory, který třeba vydrželi na celou hodinu. Jo. A to vám šlo? To mi šlo právě. No to je krásný, ale. Tak nevím, k čemu to teď použiju, ale bylo to super. No to použijte, to se bude hodit vždycky. A už to, že máte takový vztah k jazyku, je krásný. No, mám ten, jo. A literatura mě bavila vždycky. No. Ale často se stane, když jdete na rande, a to je důležitý, a čekáte nějakou energii, protože o tom to je, tak ona tam není. Jo. Je to krasavec ještě větší ve skutečnosti, než na těch fotkách. Ale zesláblej. Prostě nic sotva tam, stojí. To ne, je silnej, obrovský, dvoumetrovej, svalnatej, ale žádná energie z nich nejde. Jo, energie z něj, jo, ano. Jo. Je to o tom sex appealu, o tom něčem neuchopitelném. A taky to poznáte rychle? Hned. A taky domů? On už přichází, já už to vím. Už vidím, nic tam není. A taky domů? No, to spíš, jakoby to zkouším, jestli tam se něco nerozkřeše třeba. Jo, takže... A teďko to jdete k vám domů? Jako to už jdete domů? Ne, to jste někde venku. Jo. To nemůžete se s ním setkávat doma. To by se tam měl potom fronty před bytem. Někam k metru vedoucím. No dobře, metro je 500 metrů od domu. Počkej. To by bylo hrozný. Po těch dvou hodinách Rafael odešel do školy, protože učil matematiku. On učil dospělý nebo děti dokonce? Ne, já myslím, že na nějakém francouzském liceu. Aha, na liceu, nevím, jo, jo, jo. Nevím, ale to je jedno. Jo, to tady je francouzský liceum, ano. Tam nevím, dávají lidi, jako, že to je dobrá škola. No a potom jsme si zase dali rande někdy jindy, protože on neměl čas. Jo, to vy si to takhle, já to, myslím, že právě... To je podle okolností, že jo. Takže... Někým jdete třikrát na rande třeba, protože tak zajímavé, že si to nechcete zkrátit. Ano, tím, chápu. Že ho hned odvlečete do té jeskyně, že jo? Protože pak se vám to tam nelíbí a už ho nikde nepotkáte. Ne, nepotkáte, to je vyřízený, no, to je odepsaný. Takže to jste si jako odložila. Ale pak jste se teda ještě sešli jednou, mnohokrát. Pak jsem se sešli mnohokrát za mnou jel. On je neuvěřitelně zajímavý. No, ne, dobře, a když šel poprvé do jeskyně, jako? Já jsem šla do jeskyně. Vy jste šla do jeskyně? Protože on řekl, že mě bude fotografovat. A to je hezký. A měl takový nádherný mezonetový byt na Smíchově. Aha. A já jsem tam vlezla a byla tam zima jak v Grónsku. Protože Rafael je z Alp. Bylo to v zimě a bylo tam pak třeba 10 stupňů. Jo. To bylo naprosto strašný. Teď mi ukázal tu postel, ta byla úplně obalená rampouchama. Jo. Já říkám, pro boha, kolik je tady stupňů. A on byl jako fanda na nějaký takovýhle zimní olympiády. Ne, on měl triko s krátkým rukávem. On se narodil v Alpách a on prostě furt chodí nahej, i když je sebe větší zima. Pozor, on neměl ani bundu v zimě. Jo. Říkala, já jsem říkal, nějakou dám. On ne, a furt chodil ve svetru v zimě, protože jak je z Alp, tak je tam asi horší počasí, nevím. Prostě... No ale tak jste byli teda v tomhletom... Takže já jsem mu řekla, tady teda zmrznu, jedem ke mně domů, protože do tam je větší teplo. Že jo. No dobře, ale tak druhá pravda je, tak a máte i mladýho partnera, ne? Já nemám žádný partnery. No ne, partnery. V životě. No ne, tak jak vy mu říkáte tomu? Komu? No tomu muži, co ho přitáhnete do jeskyně. No nějak, asi podle toho jména, co si tam dál. No já vím, ale když teda já je neznám. Jsem blondýna, řekněte mi to jak pětiletým budíte. No dobře, ale já neznám jejich jména, tak... No já taky ne, protože chlapovi... jsem sklerotická. No. Tak říkám jim Koloušku, Drahoušku, Miláčku, Tuti, Muti, Zlato, prostě jakkoliv. Tomu říkáte? Co si ještě vzpomenu, ano. No. Svorně, tě už nevím, že jo, tak... Tuti, a oni jsou spokojení teda? No to nevím, no, to neříkali. Ale zajímavý je, že těch Čechů je málo. Chápu. No ale teďko mě tam zajímá ta časová proporce ještě.
Tak dejme tomu, že to bylo šťastný setkání, plný výkonu, spokojený s obou stran. A teď co dál? Nic. No dobře, on nejde domů, nebo tam přespí, nebo? No, tak někdy bohužel se snaží tam přespat, to nesnáším. Takže pak, když se nejedná o celou noc a nikdo nespí, tak je to v pořádku. A kdyby, nedej bože, si představil, že tam pro boha bude chrnět, tak to ne. A to nemáte ráda, proč? Ne, to, no proč by tam, tak jde do hotelu, nebo domů, nebo spát. To už mě uráží se samotného. Jo, tak jako... kvůli tomu jste se nesešli, že jo? Ano. Jo. No a na druhou stranu... máte takový odhad, kolik je taková vaše spotřeba? No, takhle to není, takhle to není. Ne. Ne, ne. Protože vlastně ta chuť na toho muže vzniká tím mužem. Až když ho vidíte? Jak... Ano. Aha. A když ho nevidím, tak ho nechci nikdy, já už nepotřebuji žádný muže do smrti. Mně vlastně by to ani nenapadlo. No, nenapadlo. Ne. Někdy se musíte jí nutit trošku? Ne. Ne, to zatím to ne. Nenudí. No a stane se vám, že máte s ním nějaký ještě jiný problém s tím mužem, že se tam rozbrečí nebo něco takového? Nebo že má nějaký psychický problém, myslím? Ano, někdy, jednou, dvakrát, několikrát se stalo. Jednou se mi stalo, to bylo neuvěřitelné, že on uprostřed toho sexu dostal panickou ataku. Ježiš. To bylo tak. Vy jste nejdřív myslela, že je to nějaká atrakce? Ne, já nemyslela. On uprostřed toho sexu řekl, když teď upadnu do bezvědomí, tak mi nevolej sanitku. Řekl. No. Teď já jako, cože, ale to už dostal tu ataku. A už šel do bezvědomí? Ne, ne, nešel. On dostal jakoby křeče všeho, co měl, to je jedno čeho. Jako obličeje rukou a teď nemohl vylíst z té postele. Jo. Tak já ho rvala, a protože měl 2 metry, z té postele, tak jsem ho nemohla utáhnout. A teď mu lítaly ruce a nohy na všechny strany, plazoval jazyk. Prostě to bylo tak, teď mu lítaly, teď já jsem uhejbala před těma rukama a řekla jsem jako pro boha, co to je. A teď on už nemohl ale mluvit. Jo. A potom mi vysvětloval, jako až když jsme se setkali po druhý. A jak se od vás dostal? No, to nevím, protože já jsem se ho snažila oblíct marně, tak marně. Jako na půl. Jste mu řekla domů? Ne, on řekl sám domů. On řekl, že musí, nebo... No, to nemusíte ani předvádět. Jo, to strašné. A teď já mu říkám, prosím tě, nechoď chodbou, jeď vítám, asi nezlomíš ty ruce, jak mu pořád ruce. Peklo. A nezůstal vám tam v baráku někde? Nevím, ale když jsem si představila, jak takhle jede autobusem, jo. Jako, tak jsem si říkala, pro boha, jako. Tak jsem ho hned volala, to už ho to mezi tím přešlo, jak vyšel ven, že to byla zima, tak se jakoby sklidnil. A teď jsem okamžitě zalehla na Google a začala jsem hledat, jak vznikají takovýhle... A taky? A taky. A zjistila jsem právě, že třeba při orgazmu jsem mu nějak... překrví mozek a že tam nastane nějaký takovýhle kolaps. A on už to měl několikrát, jak mi potom řekl. A skončil s tím často v nemocnici, ale tam si s tím nikdo nic neporadil. Oni ho tam položili a on sebou mrskal tam 2 hodiny. A pak, když se domrskal, tak šel domů, jo. Prosím vás, a... Tak to je takový dojemný příběh o partnerovi. Takový... Ne, vy jste se zeptal. Já jsem si zeptal, no. Jo, já jsem rád. A myslíte, že žije on? No, nevím. Ano, stále žije. Jo, no, můžem se kdykoliv setkat. Jo. Jako vy s ním? Ano. Jo. No a to asi nemáte zájem. Mám. Jo. Tak on už ji asi nedostane, když už ji měla. Já už jsem to viděla, už se nebudu divit. Jo. To je zase ataka. No. Ale ještě by mě zajímalo, tak to je takovýhle setkání, a pak je někdy, stane se, že selžete vy, jako? No, ženy neselhávají. Ne. Nemyslel jsem, jako, že se najednou nemáte prostě... Ne, ne, ne. Když už někam jdete za nějakým cílem, za nějakým velmi atraktivním mužem, tak ten muž sám o sobě je hrozný jako předmět vzrušení. Ano. Takže proč byste měl selhávat, když on je tak nádherný? Jo. A obvykle jsou prostě tak nádherný, že já to ani nechápu. Jo. Jako když vidím sebe, jako 100 let, já mám všude zrcadla, že jo? To vidím, to je hrůza. Vy máte všude zrcadla? Všude. Tak to jako vůbec nechápu, to mi hlava... A jak si, jak si to vysvětlujete? Já to nechápu. To je zajímavý. Prostě nevím. Nevím. Ne, já... Tak a... třeba si říkám,
že oni sice jsou na těch všech seznamkách, ale ženy jako takový vlastně netoužejí po žádném sexu na jednu noc, ale hledají nějakého partnera, což je hrozně složitý. A oni přestože chodí na jedno rande za druhým, tak vlastně nikdy žádného muže jakoby, nebo ženu nedostanou, protože ona vlastně nechce, že zjistí, že je to cizinec, přijel sem, nevím, si pro rodinnou pravu a zase odjede a už ho nikdy neuvidí. Takže to už jí o to odradí. To znamená, když oni konečně najdou někoho, kdo chce, když se jim tak líbí, no tak už jako jsou to úplně bez sebe. Prosím vás, a jako partnera jako takovýho nehledala? Ne. Ne. Můj syn kdysi řekl dávno, ale nevstala se to. A to, že jste měla partnera? Asi mnoho. Ne, ale myslím jako na delší dobu, ne? No tak já to je dávno, to ne, už bych to ne. Sem netáhla. No, ale ne. Takhle. Pardon, a se vrátím k tomu, co řekl. Dobře, já vím, že jo, ale synovi je kolik teda? Synu je 34. 34. Ale ten kdysi řekl dávno, když ještě byl v pubertě, matko, přece si kvůli jednomu párku nebudeš kupovat celý prase. Tak to je moje odpověď. Takhle chytře to, že? No, ale určitě se to k tomu nevztahlo, nicméně to je krédo. To vlastně je jasný, že jo? Nebudete si tady zbytečně trápit s mužem, který má všechno ostatní, co byste jako nechtěl. A má život je plný kompromisu. A to já vůbec nedokážu. No a dobře, ne, to chápu. A ještě mě řekněte, tak to jsme tohle probrali, to je takový základ, ale až jsou tam nějaký jiný varianty, že si třeba dáte sex venku někde, nebo... Taky. Taky, jo, od jara do podzimu. Taky, ale je to teda pro mě už hrozně nepohodlný. Už se nezvednu z té země. Už, já už na to potřebuji jeřáb. To už, to on jako vás už pak musí zvednout. Jako. Ne, ne, to už mě ani nezvedne. To ne, ne, on vás už nezvedá? Já už to ani neskouším. Ne, čili on odchází, vy ležíte na louce někde. A to bych tam ležela několik let. Ne, ne. Než by šel někdo kolem. Ne, tak... To mě tam zaujalo, tam jsou i tyhle logistické problémy. Ne, že? Ne, na louce ne, brouci tam lezou, no víte, psi vám tam čůraj na nohy, no, tak, no to nejde. To... Ne, ne, tak mě to tak zajímalo, anebo teda to, co jste popsala, to jste šli k vám, ale někdy jdete k němu? Jako? Ne. Ne? Ne, to jenom k tomu Rafaelu, to bylo zcela výjimečně. Aha. A to nebylo kvůli sexu, ale kvůli fotografování. Kvůli fotografování. Že tam měl všechny ty foťáky a měl ten byt náhrně. Ale jinak jdou do vaší zrcadlový síně, jako. Ano. Ale jdou tak občas, protože jak znova opakuju, dlouho trvá, než ho vyberete. Jdete. Já jsem jednou šla na 6 rande. Všichni rande. Se mi nelíbili. Začalo to v 10 ráno a skončilo to druhý den asi ve 3 odpoledne. Tak jako na to už to nemám. To je casting jako prase, no. Šílené. To bylo naprosto... A teďko ještě k těm zrcadlům. To máte tak udělaný koncepčně, to jste si sama nechala. Tak no to kdysi dávno, když ještě jsem se na sebe mohla dívat, tak jsem si to všude dala, protože samozřejmě to byl hezký pohled. Mm-hmm. Ale mezi tím uplynuly desítky let a už se to zhoršilo. No. Tak teď už přemýšlím, že přesto dám nějaký šifon černý. A nebojte, on sám zhorší zrak, takže on to člověk pak... No to bohužel se zhoršilo a tohle furt vidím. To, a prosím vás, ještě sezóně by mě zajímalo teďko třeba konec roku, je to nějak větší frekvence nebo výskyt lepších kusů? No teď jsem trošku to flákala 2 roky, protože jak se zastavil ten já svět, bym, no, teď to nešlo, no. Tak už přestali jezdit ty cizinci, že jo, a no. Nikdo nevycházel ven, do toho jsem začala rekonstruovat dům, do toho prostě trošku zdraví mě zradilo a všechno dohromady, takže najednou jsem vůbec neměla už na to čas. Aha. A vy na to potřebujete neskutečný měl množství čas. Času, jo, no, když jo, ho vyberete. Asi... Vy třeba vyberete jednoho z 250. Ježiš. Národnostně vede kdo? Národnostně vedou Francouzi a Španělé. Jo. No, tak vy máte ráda takovýhle typy. Jako... Ne, to není v tom typu, ale v tom žáru. Jo. Protože samozřejmě jako to není potichu, že jo? Tam křičíte všechny Bella, Bellissimo, ty tam šílej, ano. Myslím vás, kolik vás tam bydlí v baráku? Oni jsou všichni starý a hluchý. Jo. Jsou na tom jak já. Nic neslyšejí. Jo, to je serio roku. To je asi před covidem. Před covidem. Já nevím, kdy začal, do té doby pak umřel svět a už nikdo nebyl a nežil a nikam nechodil. Tak to před covidem tak... byl Rafael, ano. Francouz. A ten byl hrozně zajímavý na konverzaci. A promiňte, a on když přijel na to rande, tak to byl v Česku nebo přijel z Francie? Ne, ten ku podivu tady učil matematiku. On tady to byl učil. Profesor matematiky. No. A ty Francouzi jsou boží v tom, že vás pozvou na obě. To ten má několik chodů. A oni jsou hrozně šarmantní a to nemá chybu. Češi, když vás pozvou na rande, tak je jasný, že mají kafe, ne? Ne, že mají kafe někde v termosce a nikam nepůjde. No, tak on to bere, že spolu jedete na čundry, jako. Jo. Já nevím, jak to berou, ale to není cesta někam. Někam. No, tak počkejte, k Rafaelovi.
Rafa, teď jste se takhle seděli chvíli, hodinu? Dlouho, dvě hodiny. Dvě hodiny. A teď po těch dvou hodinách? No pak to bylo báječný celý a on byl prostě úžasný, naprosto dokonalej. A když vy řekne, to je úžasný, dokonalej,